Pěkný sobotní večer, víkend je v plném proudu, ale co si budeme povídat, počasí nic moc. Takové typické podzimní, chlad, mlhy, déšť, vše, co k podzimu patří. Na druhou stranu doufám, že jste si i přes nepřízeň počasí stačili vsadit na číselnou loterii Euromiliony, která právě teď začíná. Byla by vážně škoda přijít o možnost vyhrát 75 milionů 100 tisíc korun. Ano, takový je jackpot. Ptát se vás, jak byste s výhrou naložili, je asi předčasné. Uvidíme na konci pořadu, jak se vám bude dařit. Tady u nás ve studiu je vážně vše připraveno, včetně státního dozoru a notáře. Dokonce i 35 míčků v prvním osudě je také připraveno. No a tak mi nezbývá nic jiného než říct. Díky, že se díváte a pojďme losovat. Ještě vám dlužím informaci, že dnes je 17. října. A losujeme 7 čísel právě teď. 32. 4. 13. 1. 8. 2. 27. Připraveno už je druhé osudí, ve kterém nás zajímá jedno číslo z pěti. Tak, které to bude? Pět. Ještě se podíváme, jaká čísla vylosujeme ve hře Eurošance. Zatím nevím jaká, ale jednoznačně vím, že to bude pět čísel. 183, 65. A my díky tabulce předpokládaných výher už máme jasno, jak se vám dnes dařilo. Gratulujeme, těšíme se na příště. V úterý hrajeme o 75 milionů 100 tisíc korun.